Koncem 1. prosincového týdne se v Tišnově rojili všichni čerti. Došlo na hudrování, řinčení řetězů i na takové malé výchovné postrašení. Úvodní dostaveníčko si Mikuláš, andělé a čert dali v předstihu již ve čtvrtek 2. prosince v rodinném centru Studánka. Na zahradě připravili pro děti a jejich rodiče několik úkolů. Museli zdolávat překážkovou dráhu, poté je dokonce čekala jedna klasická domácí práce – věšení prádla. Odtud už pak rovnou zamířili k čertovi. S rohatým vařili guláš, ti méně bojácní se s ním zaspívali a zatančili. My jsme čerti, jsme udla, budliky, po splnění všech misí se děti setkali s Mikulášem a anděli a odnesli si zaslouženou nadílku. 4. prosincový den obsadili čerti také muzeum města Tišnova. V tamních sklepních prostorách se dokonce usadil samotný Lucifer. Zejména malí nezbedové se tam přesvědčili, že s čerty nejsou žádné žerty. Kromě setkání s nejvyšším rarachem děti tvořili z papíru nebo kreslili. Poté se vydali do kina Svratka, v jehož předsálí pro ně nachystal výslužku Mikuláš s andělem. V podvečer 5. prosince se řinčení řetězů ozývalo ze zahrady Inspira. Trojice čertů se tam chystala na zhruba 70 dětí. Peklo tady máme kousek opodál, už tam hoří a praská oheň a jsou tam 3 čerti. S Mikulášem budou vždycky tak 2 až 3 andělé, aby nebyli čerti v přesile. Inspiro, středisko volného času, nabízí návštěvu Mikuláše a jeho družiny přímo u dětí doma spoustu let. Letos je všechno trošičku jinak, takže jsme pro ně vymysleli návštěvu u nás na Inspiru, tady v zahradě, kde jsme tady pro ně připravili takovou krásnou nebeskou výzdobu. A děti sem budou chodit nebo se svými rodiči, vlastně rodiny jednotlivě, postupně, aby tu každý měl svoji soukromou audienci u Mikuláše.